Ahoj! Hlavou padá velké množství gólů, proto je dobré se tuto dovednost dobře naučit. Hlavičkování se nejčastěji používá k přihrávání nebo ke střelbě. Hlavičkovat se dá čelem nebo stranou hlavy. Při hře hlavou máme otevřené oči, abychom viděli letící míč a také mohli reagovat na to, kam ho nasměrujeme. Abychom se tuto dovednost naučili, začínáme hlavičkovat s lehkými míči, například molitanovými. Tak, Vanesko, Maxi, pojďme na hlavičky. Šup. Skvělé, nádhera. Výborně. Paráda, pojďte na chvíli se mnou. Hele, velká pochvala, krásný, jste moc velký šikulky. Akorát se zeptám, když hlavičkujeme, tak jenom nastavíme hlavou a snažíme se udeřit do toho míče hlavou, nebo děláme ještě něco jiného? Ne, snažíme se právě jakože být dostat co nejdřív od toho balonu a pak přitáhnout tu hlavu k tomu balonu. Tak, ale s čím ji ještě přitáhneme? Jenom hlavu, anebo ještě? Ještě trupem. Ještě trupem, tak. jo, ne? A snažíme se udeřit opravdu do toho míče. Jasný? Tak fajn, tak pojďme ještě jednou. Trošku do záklonu. Super, super, výborně, nádhera, nádhera. Pojď, Vanes, trošku do záklonu. A udeříme proti balónu. A ještě zkusíme. Hezky, placáka, šikulky, krásný. Tak, Vanesko, Maxi, jdeme znova na hlavičky, akorát teď to bude trošku těžší. Budete si je nahazovat navzájem. Jasnečka? Jo. Tak jdeme na to. Výborně, pecka, paráda. Super, nádhera. No vy jste dobrý. Hele, teďka plásnutí s výskokem, ale. Šup, s výskokem. Dobrý, nádhera, skvělý. Střelbu hlavou natrénujeme tak, že se jeden hráč postaví do branky, druhý dostává přihrávky od trenéra nebo rodiče a snaží se brankáři vstřelit gól. S kamarádem můžeme soutěžit o to, kdo dá víc branek. Jo, kolik to je? 1-0. 1-0. Nádhera. Jo, no nádhera. Placáka, šikulky, Dobrý. krásný. Při hlavičkování je jedna věc hrozně důležitá. Viděl by se která? Jo. Otevřený oči, oči, přesně tak. A proč otevřený oči? Protože když na tebe letí ten balon a musíš vědět, kde je ten golman a na jakou stranu to dávat. Skvěle. A teď si na to vyzkoušíme jednu hru. Jasnečka? Jdeme na to. Pane, hop. I v posledním cvičení si můžeme zasoutěžit, kdo dá víc gólů. U tohoto cvičení je důležité správně odhadnout, k jaké brance se brankář vydá a snažit se nasměrovat míč k opačné. Hele, kolik vedete? 2-0. Ty jo, mě se porazíte.